tady se vžívá do role. Čau lidi, vítám vás u nového videa. Znovu, opět. Ahoj, tady je Tarik. S Tarim. A dneska jsem si připravila pro Tariho takovou challenge. Je to buď sexy challenge. Budeme si navzájem říkat věty, které máme říct. A musíme je říct úplně co nejvíc, ale nejvíc sexy. Já se na to tak těším, já jsem totiž sexouš, já jsem sladouš na cukrouš, to bude sranda. Tak lajkujte video. Na konci videa nám do komentářů napište a rozhodnete, kdo z nás byl lepší. Víc sexy. Přesně. A ne na konci videa, ale rovnou i v průběhu můžete psát, buďte rebelové. Tady, tvoje věta zní. Včera, když si Jura mačkal jebáky, jeho hnis mi přistál přímo v puse. To mám říct sexy? Ano. Ty si děláš prdel, ne? V puse skončil nebo kde? Jo, jo? V tvojí puse, ten hnis. Ten hnis, ten jebáček vymáčklý, jak slimáček. Tak pojď! Když sobě včera můj sladký milovaný bráška vymačkával si děbáčka, tak mu stříkla ta šťávička, ta ta libová šťávička stříkla do pusinky, mě do pusinky a já tak romantický večer to bylo. Juro, napiš to. Dobrý? No, můžeš. Co můžeš? Mě říct větu. OK. Ale já tu větu nemám. Jednou tak večer na dovolení, když mi došly vložky, vedle byl ježek, tak jsem ho použila. Jednou, když jsme byli na dovolení, mi došly vložky a vedle byl velký, tlustý ježek. A tak jsem ho použila. OK. Další věta pro Tariho zní. Pozorně poslouchej, jo. Ano. Když jsem naposledy skákal backflip. To je sladký. Zesral jsem se do trenek. Jo. No to ale není vymyšlená story, to se stalo. Tak, pamíde. To se stačilo zeptat. To bude romantický příběh, tak se na to připravte. Když jsem naposledy skákal můj milovaný backflip. Vy tomu říkáte backflip. Tak jsem se tak zesral do trenek. Doporučuji. Jednoho krásného dne jsem v restauraci neměla na pití, tak jsem vypila vodu z podkytek, který stály na stole. Dobře. Jednou, když jsem byla v restauraci, jsem zjistila, že jsem tak chudá, že nemám ani napití. A tak jsem vypila vodu z podkytek. Byla výborná. Ale to se stalo, ne? Věta pro Tariho zní. Mami, uděláš mi prosím tu výbornou fazolovou polévku, po které mám tak velké prdy? Můžeš mi prosím tě, Ej, to je nechutný, máš tedy sexy, ne nechutný. Ale když já jsem sexy, tak jsem nechutný. Dobře, pokračuj. Já zkusím tati, možná to bude lepší. Tati, můžeš mi prosím tě. Tati, můžeš mi prosím tě udělat tu strašně dobrou fazolu. Polívku, po který se vždycky brutálně zeseru. Prosím? Moc jsem se do toho nevžil, ale to chce čas. Teď já. OK. Jo, teď já. Mm-hmm. Ne, ty, já. No ty mi říkaj větu. Ale já, jakože, no, ty. No. Jakože já. Jako já. Jakože já. Jakože já. Ale pak ty. No, ano. Tak jo. Já a ty. No ty, ano. Ano. Ty, já. Jo, my, vy, ani, ona. Šla jsem s jabkem v ruce do WC veřejný.
jakože v obchodňáku. Mm-hmm. No a prostě to jabko bylo jediné moje jídlo a spadlo mi do mísy, no, jakože do hajzlu. Mm-hmm. A ty se podívala, jestli nikde vedle nikdo nekouká, vzala si to a snědla. Dobře. Jednou, když jsem byla v nákupním centru, jsem šla na toalety, když v tom z kabelky vypadlo jablíčko. Ale jelikož to bylo moje jediné za celý den, rozhledla jsem se, jestli tam nikdo není. A pak jsem se do něho s chutí zakousla. Byla velmi šťastná. To se ti povedlo. To jsem nečekala. To bylo dobrý. Dík. Tak, věta pro Taryho zní, vždycky, když přijdu... No, ano, poslouchám tě, Markýt. Vždycky, když přijdu... Vždycky, když přijdu... Z parkourového tréninku... No. Strašně, ale strašně mi smrdí nohy. Ano. Může být. Ale je to totální pravda. Vždycky, když přijdu z parkourového tréninku, tak mi totálně smrdí nohy. A je to strašně sexy. Dáš si. Dobrý. To se ti povedlo? Ale tohle se nepovedlo těm nohám. Dobře, já se k tomu nebudu čuchat. To nemusíš, to smrdí na dálku. To je takovej ten for, víte, proč nohy smrdí? No. Protože rostou z prdele. Aha. Hm? Aha. Věta pro Markétu. Tati, ty máš na hrudi tak sexy jungle porost, že až si najdu kluka, tak chci, aby byl taky takový. Jungle porost. Tati, ty máš na hrudi tak sexy jungle porost, že až si najdu kluka, tak chci taky tak sexy jungle porost. Tak jo. Výborně. Pozorně poslouchej, jo? Mám uši na šťopkách. Mám na prdeli tak dlouhé chlupy, že bych si z nich mohl uplést copánky. Tak to tě lituju, Markéto. Já, Mr. Tary, král YouTube, mám na prděli takhle dlouhý chlupy, díky kterým můžu prodávat copánky, který mi tam stáňa plete, plešatým bez toho. Ty jsi vůbec nedržel ty věty, co jsem řekla. Částečně jsem využil ty slova, co jsi chtěla. Markéta řekne, pane profesore, ale kvůli jedničce jsem ochotná udělat úplně cokoliv. Pane profesore, ale kvůli jedničce jsem ochotná udělat úplně cokoliv. Yes! To by stačilo. Napište do komentáře, lidi, určitě napište koment, co bychom v dalším díle mohli říkat. Napište nám věty, které bychom mohli použít. OK, my doufám, že se vám video líbilo, lajkujte, nezapomeňte si dát zvoneček, nezapomeňte se podívat k Tarymu na kanál a odebírat mě i jeho, i na Instagramu, i na YouTube, i na TikToku, i úplně všude. Tak jo, to není fotka. Pozdravujte mámu. A tátu. A chlupatý videa. Čau. Dokud si tady neoholí ty chlupy na prdeli. Nikdy.